Ahoj, tak dneska vám budu povídat, jak jsem vyrazil do Benátek. Byla to dlouhá cesta a jak vidíte, docela hodně zajímavá. Cestou tam jsem měl s kamarádem a byla to velká paráda. Domluvili jsme se na pivu a hned druhý den jsme jeli a vykládali jsme ve Ferrari nějaký díly z Čech, což je zajímavý, že i my dovážíme takhle pěkně do Itálie, rovnou do Ferrari a do Maserati. Tady vidíte motor z Maserati a byla to pěkná linka. Tady jedeme na cestě k moři, kde jsme měli vykládat další. Tady vidíme polotovar lodě. Něco takového tady v Čechách zas tak často nevidíme. Tady vidíme kamaráda Tomáše, kdy řídí Vo 106. Tady s jejich super kruháče na každém kousku, ty byly všude prostě. Tady vidíme moře, zrovna jsme se bavili o tom, že tak po 4-5 letech jsme oba dva skočili do moře prvně. A koupačka byla slušná, tady vidíme černochy, který říkali no Facebook a chtěli mi udělat rady, ale neměli na čem. Tady vidíme kemp, kterým jsme vlastně procházeli a za kterým jsme měli zaparkováno. Tady je kamarádovo Karel, s kterým jsme jeli a zvládli jsme to v pohodě. Tady vidíte mě v trenýrkách, kde jsem čekal na Tomáše, až koukne na boty. Tady jsme náhodou narazili na slavnost, kde jsme měli vykládat až druhý den. A chlastačka, pohodička, tady Tomáš si čistí v kanálu zuby a taky to jde. Tady jsem spal vzadu v nákladovém prostoru a dalo se to úplně bez problému. Tady vidíte palmy, to jsou takové netradiční věci pro nás tady středoevropany. Tady vidíte nějaké městečko a kostelík. Ta architektura je vidět prostě na první pohled. Tady je rybářský domeček. A tady vidíte Benátky. To byl můj hlavní cíl, se dostat do Benátek. Tady mě vysadil a už odsaď jsem šel po svých. Takže tady vidíte kanál, ten začáteční. Tady je nějaký chrám, s tím tedy, že my potom ještě na něm fotili nějaký turisti z Itálie. Tady vidíte jejich masky, které jsou krásné. Tady je vidět kanál a projíždějící loď. Tady na sebe houkali lodě, to jsem viděl prvně, že když projíždí, tak na sebe houkají, aby o sobě věděli. Tady sbírali prachy na couchsurfing. Tady místní umělec a výtvarník. No a tady je druhý výtvarník Čech, který si vyrazil na blind takhle do Itálie. Byla to paráda, tady vidíte Porto do Gua, ne, a Punte di Sebione. A tady vidíte chrám. A tohle to tuším je knížecí palác. Vypadám opravdu jak turista s ponožkama v kalhotech, ale je dobrý, no. Ale tady jsou vidět pěkně mraky a tady HDR-ková fotka. Tady jsem to teda hodně přehnal, ale začátky prostě fotcení nejsou jednoduchý, no. Tady trošku člověk upocený, ale spokojený. Horší bylo to se spaním, kde jsem nevěděl, kde přespím a chtěl jsem spát v parku, kde spala nějaká partička. Ale ten jsem zjistil, že tam neexistuje a evidentně si ta parta na webu vymyslela neexistující. Takže jsem večer jel do Punte di Sebione a tam jsem přespal na polostrově. Spal jsem v sadu pod jabluněma a tady hned vedle mě byl kemp, který byl přes noc zavřený a já jsem sem došel ráno doplnit vodu. Tady už vidíte pláž, kam jsem dojel autobusem, protože na stopa nebrali, tak jsem dojel do Kaorle. Zde vidíte pěkný pláže a placený slunečníky s lehátkama, kam jsem se uvelebil s rovnou s Krosnou. Tady jsem si zahrál s místníma Italama, který tam byli na dovolený, tuším byli někde od Neapole a Říma, zahráli jsme si volejbal v 35 stupních síle. Tady už jsem fotil s podvodním krytem, co jsem měl sebou. Itálie 2017, jak vidíte, vyrazil jsem roku 2012, ty vole, a už se mi to plete. Tady jsem si vytáhl windsurfový prkno, který bylo děravý teda a bylo schovan vzadu, ale za tu srandu to stálo.
A tady vidíte západ slunce a tady jsem si uvelbil hned pod západem slunce, co může být lepšího. Tak zde vidíte první přístav, do kterého jsem se dostal po svých. Bylo to v Kaorle a bylo to velice, velice pěkný. Zde vidíte Plzeň, na cestách nikdy nesmí chybět a skončím výlet k tomu. Tohle je prostě taková momentka s dovolením, kde jsem tahal tu Plzeň půlku Evropy sebou. Tady vidíte labutě, jsem třeba nevěděl, že jich je tolik na moři, a že tam vůbec můžou filtrovat. Tady vidíte bazén, v kterém jsem se koupal, ten byl před hotelem. Snažil jsem se nějak italsky jako z toho vykecat. Tady vidíte rybářskou lodičku. Tady vidíte vlaječku, Italové mají všude vlaječky a tohle vlaječka už je u mě na zahradě. To nesmí chybět teda. A tady je rybářská loď a sítě. Je to takový pro nás zajímavý. Tady vidíte Kaorle, jejich dominantu a sochy z kamene a tady pěknou věžičku s kostelíkem. Vevnitř moc pěkný a hned pod ním je nádherný sezení. A kousek odsaď je zmrzlina. Zmrzlina, Itálie, prostě to patří k sobě. A tady už vidíte, tady jsem přijel autobusem do Portu do Guára a dostal jsem vlastně nabídku svezení do Udine a měl jsem 3 hodiny na projetí toho města, takže jsem se ho celý prošel, podíval jsem se i do muzea, bylo to moc pěkný, bylo to fakt super. Tady mě fotila nějaká Italka, tam prostě nebyl jediný turista, si myslím, v tom městě. Už to bylo ve středu té Itálie a už to šlo. Tady vidíte mýho zachránce a ten mě svez a tady v pizzerii jsme si dávali víno a čekali na pizzu. Tady jsem spal, kde mě uhostili. Bylo to fakt neuvěřitelné, jak jsou ty Italové v tomhletom pohostinný a tohle jeho manželka. Bavili jsme se anglicko, italsko, německy. Bylo to zajímavé, ale vždycky jsme si rozuměli. Tady je jejich auto a tady už mě vez k Lidlu a potom mě dovez k dálnici, abych mohl jet na stopa dál do Čech. Tady, jak vidíte tu motorku vzadu, tak to byl Ital, který dřív pracoval v Čechách a chtěl si pokecat česky. Tady už jedu s dělníkem a jedeme k Trevisiu a akorát nevěděl moc cestu, takže to tam pořád zajížděl sem tam a pak mě nakonec vysadil tady. Tady jsem čekal delší dobu, viděl jsem i autonehodu a chytil jsem turisty, kteří jeli až k rakouským hranicím, odkud mě odvezli. Bylo to super a dostal jsem se vlastně až sem k Vídni, kde jsem šel pěšky a potkal jsem jak Čechy, tak Holanďany, kteří jeli do Maďarska. Tady už vidíte větrnou elektrárnu, která je před Bratislavou z Vídně a tady už máte přechod do Bratislavy, nebo tedy do Slovenska k Bratislavě. A tohle už je finální krok, kde jsem byl vyloženě, kde jsem byl cestou z Bratislavy. Jel jsem s Rumunama do Brna. A vzhledem tomu, že nikdo nejel v tu chvíli z Brna na Budějce, tak jsem jel s Moldovanama v 11 večer do Prahy. A v Praze mě vyhodili na dálnici, kde jsem přeběhnul přes dálnici a spal jsem u McDonaldu hned vedle dálnice. Tohle je takový trošku zrychlený, ale byl to zážitek, vyspal jsem se relativně dobře na to, že o mě nikdo nevěděl, bylo to hned za tou zahrádkou. Ráno jsem si dal snídani, tuším, a hned jsem u McDonaldu sehnal stopa, který jeli do Třeboně a z Třeboně jsem se dostal až do Vodňan přímo k baráku. Bylo to fakt neuvěřitelný a tohle bych chtěl někomu jedině doporučit, protože to byl zážitek a člověk zjistí, že se vždycky domů dostane, když chce. A zde už vidíte mé fotku, kdy jsem přijel. Heineken v ruce nesmí chybět, byl jsem šťastný, že jsem se dostal domů a nevěřil jsem tomu a doteďka tomu nevěřím, co jsem vlastně zažil. Spal jsem u Italů, jezdil jsem na stopa autobusem, projížděl jsem Alpama, vlastně Italové mě ukazovali, jaký alpský vrcholky jsou okolo a bylo to opravdu zážitek na celý život a budu si to hodně dlouho pamatovat. Takže děkuju za sklídnutí a
přeju podobné zážitky na cestách. Ahoj.